Co se vám líbí na Příbrami? Svatá hora. Dobrý lidi. Pořád se tu něco děje. Je tady hodně akcí, na kterých může člověk vyrazit a každý si tu najde to svoje. Žije tady kolem hezká příroda. A je to spoustu pěkných míst, i když na některý se trochu zapomnělo. A představte si, že máte 1 milion. Dobrý. Co byste s ní udělali, aby byla Příbram ještě lepší? Mně by se tady líbilo nějaké místo, kde by se dalo sednout a kde by byl hezký výhled na město. Workoutový hřiště. Nebo bike park. Oživit zase tohle místo, aby tu lidi jenom neprocházeli, ale taky se na chvíli zastavili. Udělat něco s okolím Junáče. Takhle se sezbírají všechny nápady, o kterých pak budou lidé hlasovat. A ty nejlepší se zrealizují. Tomu se říká participativní rozpočet. Partici co? Participativní. To znamená, že se do něj můžou zapojit lidi. Jako já. Já. No a taky ty. Důležitý je svůj nápad, ale vůbec přihlásit. Musíme to stihnout do konce února. K tomu máme speciální web. A jde to i z telefonu. Můžeš také připojit obrázek, abychom měli lepší představu. Nebo udělat fotku. A ne svojí, ale toho místa, které chceš vylepšit. Nadávat umí každej. Ale tohle je super způsob, jak můžeme naše město změnit. Společně ho změnit. Společně pro Příbram.